ráno 21. září, pátek, na letišti Figari. To je kousíček od města Bonifacio, který doufám, že za chvilku budu fotit, aby jsme měli nějaké hezké fotky na výstavu Báječný svět létání. A já tady teď čekám chvíli, protože nebylo kde podat letový plán, tak jsem to podával přes Prahu, takže teď chvíli počkám, jak to projde, a za chvíli bych se měl vydat dál na jih přes to Bonifacio, který ještě v CTR a letiště Figari, takže to musím vyžádat, abych tam směl fotografovat, a pak budu pokračovat dál směrem dolů na jih na Sardinii.